Vystupuju z autobusu a jdu rovnou domů. Od zastávky to mám asi 3 minuty, tak se moc nepromoknu, i když byl opravdu velký slejvák. Na nebi zářil velký měsíc, což na mě působilo poněkud zvláštně, protože většinou, když v noci prší, tak temné mraky měsíc zakryjí. Doběhl jsem domů za doprovodu šlikajících psů ze zahrad domů, které lemují dlouhou ulici, jež vede přímo k našemu paneláku. Jsem na místě. Připravuji si klíče, abych odemkl vchodové dveře. Než tak ale učiním, všimnu si, jak v mém okně svítí. Asi jsem odpoledne zapomněl zasnout, řekl jsem si. A nějak jsem to neřešil. Bydlím sám, tak jediné vysvětlení je, že jsem prostě zasnout zapomněl. Uřícený jdu pomalu do 3. patra. Na celé chodbě nešlo slyšet ani hlásky, což není zvykem. Většinou je v tomhle paneláku totiž živo minimálně do 11 do večera. Konečně jsem doma. Všechny věci dávám rovnou do koše na prádlo a převlékám se. Hned poté jdu do kuchyně, abych mohl zasnout světlo, které jsem nechal odpoledne rozsvícené. Když jdu tedy zasnout, přejede mi mráz po zádech. V kuchyni je zasnuto. Na chvilku jsem se zamyslel. Asi jsem unavený z práce, jen se mi to zdálo. Opět to neřeším, na žádné duchy ani podobná stvoření nevěřím. Jsem tak unavený, že si ani neudělám večeři a rovnou zaléhám do postele. Krásně se mi bude usínat, když venku prší a zítra celý den nikam nemusím. S touto myšlenkou se mi usínalo opravdu krásně. Usínám. Když už konečně zabírám, slyším z kuchyně divný zvuk. Byla to rána, jako by spadlo něco opravdu těžkého. Usuzoval jsem, že to je nejspíše zvenku. Do té bouře byl totiž dost silný vítr. Opět usínám. Po chvilce mě opět ale něco vzbudí. Sakra, zapomněl jsem si v kuchyni telefon. Mobil vyzvánil asi 5 sekund a já byl naštvaný, že jsem tak blbý, že jsem si ho zapomněl v kuchyni. Najednou ale zbystřím. Telefon mám na nočním stolku. Okamžitě jsem rozsvítil a popadl první předmět, který jsem měl po ruce. Velkou skleněnou vázu. Vykřikl jsem, kdo tam je a že volám okamžitě policii. V tom něco rychle proběhlo celým bytem rovnou k dveřím a od dveří pryč z mého bytu. Hned jsem volal policii a koukal z okna, jakým směrem se byt zdala. Policie dorazila. Vše jsem jim detailně popsal už od té doby, když jsem viděl svítit v kuchyni, když jsem přišel z práce. Řekl jsem policii, že mi nic nezmizelo, jen jsem ukázal na židli, co byla na zemi, kterou zloděj nejspíš schodil, když chtěl utéct z bytu. Policisté se mě různě vyptávali a u jedné otázky jsem zůstal v šoku. Ptali se mě, zda zavírám dveře, když chodím například s odpadkovým košem. S otevřenou pusou jsem řekl, že ne. Dotyčný u mě doma byl schovaný už v tu dobu, když jsem šel do práce. Druhý den za mnou byla opět policie, aby mi sdělila další informace. Člověk, který ke mně neoprávněně vniknul, prý nebyl žádný zloděj, ale vážně nemocný člověk, který je velmi nebezpečný a který nedávno utekl z léčebny. Bylo mi řečeno, že mám děkovat všem svatým, že se mi nic nestalo, protože v minulosti už tento člověk zabil starší paní, která si ho doma nevšimla, tak jako já. Zmiňovaného člověka policie stále nemůže dopadnout a nejspíše se stále pohybuje někde kolem nás. Ovšem, jestli si sám sobě něco neudělal. Už vím, že i kdybych měl opustit svůj byt na 2 minuty, vždy za sebou budu zavírat dveře.